Tak, dobrý den. Na dnešním videu si ukážeme, jak budeme provádět dělení u zlomků. Nejprve začneme příklady, kdy budeme dělit zlomek přirozeným číslem a potom dál si ukážeme, jak budeme dělit zlomky mezi sebou. Tak, máme tady příklad 3/4 děleno 2. Fakticky si to můžu představit jako rozdělit vlastně 3/4 pici mezi dva kámoše. Já tady mám takový jednoduchý obrázek. Asi všem je jasný, že když bych měl tady ty 3/4, které mám tady vyznačený zeleně, rozdělit mezi dva kamarády, tak každý by dostal čtvrtinu a z tady této čtvrtiny bychom museli udělat ještě jakoby půlku, takže by každý dostal čtvrtinu a tady tuhletu část. Fakticky to znamená, a já to tady ještě ukážu, že vlastně každý by dostal 1, 2, 3 osminy a ten druhý kámoš taky 3 osminy. Každý by dostal 3 osminy. Rozdělit 3/4, vlastně vydělit 3/4 2, tak dostává výsledek 3 osminy. Jak to bude fungovat? Ukážeme si to. Normálně ten první zlomek, to první číslo píšu a místo dělení napíšu krát a nebudu tady psát krát 2, ale napíšu tady krát 1/2. Já tady to číslo 2, což jsou vlastně 2 jedniny, převrátím. Napíšu tady 1/2. 3x1 jsou 3, tady se nic zkrátit nedá, a 4x2 je 8. Proč to takhle funguje? Vlastně to funguje i u desetinných čísel. Když mám něco rozdělit mezi dva kamarády, mezi dva lidi, tak je to tatéž jako vynásobit to číslem, desetinným číslem žádná celá 5 desetin. Když budu mít jedno jabko, když budu mít za úkol jedno jabko rozdělit mezi dva kámoše, tak 1 děleno 2 je žádná celá 5 desetin a zároveň platí, že 1 krát žádná celá 5 desetin rovná se žádná celá 5 desetin. Fakticky opravdu něco rozdělit mezi dva kamarády, to znamená něco vydělit 2, znamená vynásobit to hodnotou žádná celá 5 desetin. Tak, podíváme se na další příklad, jestli to teda bude fungovat vždycky. Tak. Když budu mít zase 3/4 pici, ale budu to chtít rozdělit mezi 3 kamarády. Asi je jasný, že každý dostane tu čtvrtinu, ale bude fungovat tady tohleto násobení, co jsem tady teď říkal. Vezmu si první zlomek, nebo to první číslo, opíšu. Místo dělení píšu krát a tady mám vlastně číslo 3 jedniny a já to obrátím. Já nenapíšu 3 jedniny, ale napíšu 1/3. Tak, podívám se, jestli se nedá tady něco zkrátit. Vidíme sami, že tady vlastně se tady ta trojka dá škrtnout. Můžu tady napsat jedničku, tady taky jedničku a vlastně vychází výsledek 1/4, což jsme vlastně chtěli. Jo? 3/4 pici rozdělit mezi 3 kámoše, každý dostane čtvrtinu. Takže opravdu to dělení se dá napsat jako násobení. Ještě si to pro jistotu ukážeme na tom třetím příkladu, jestli opravdu tak funguje. Tak, mám 3/5 třeba čokolády, tady mám obrázek, a to mám rozdělit mezi 6 lidí. Tak, je jasný, že vlastně, abych to mohl rozdělit mezi 6 lidí, tak musím každou tu část, tu pětinku té čokolády ještě rozpůlit. A takhle bych to mohl rozdělit mezi 6 lidí. To znamená, že každý dostane 1/10. Tak, teď jsem teda zvědavý, jestli to bude vycházet. První číslo, v našem případě zlomek, opíšu. Místo dělení napíšu krát a tady to číslo 6 jakoby převrátím. Nebudu psát tady krát 6, ale představím si tu 6 jako 6 jednin a tady napíšu 1/6. Tak. Zase můžeme tady zkrátit, tady můžu škrtnout tu 3, tady můžu škrtnout tu 6, tady mě vyjde 1, tady dostanu 2 a opravdu 1x1 je 1 a 5x2 je 10. To znamená, pokud mám 3/5 čokolády rozdělit mezi 6 lidí, každý dostane desetinku, tak jak jsme si to tady teď ukázali. Tak, k tomu, aby jsme mohli dělit zlomky mezi sebou, nebo zlomky a přirozená čísla, potřebujeme si teď teda vysvětlit, jak budou fungovat ta převrácená čísla, co jsem tady teď vlastně dělal. Tak, mrkneme na to. Převrácené číslo k danému číslu. Je to úplně jednoduché. Když budu mít zlomek 3/4, tak k němu převrácené číslo je zlomek 4/3. Vyměním čitatele se jmenovatelem. Když budu mít přirozené číslo 5, což je vlastně 5 jednin, k němu převrácené číslo bude 1/5. 5 je opravdu 5 jednin. Převrátím to číslo tak, že vyměním čitatele se jmenovatelem.
U dvojky, což jsou dvě jedniny, zase vyměním čitatele se jmenovatelem. 1/2 je převrácené číslo, číslo 2. Tak, když mám zlomek 3/10, převrácené číslo bude 10/3. Když mám desetinné číslo žádná celá 7/10, což je zlomek 7/10, převrácené číslo je 10/7. Vyměním čitatele se jmenovatelem. A převrácené číslo k číslu 1/10, ke zlomku 1/10, vyměním čitatele se jmenovatelem, dostanu 100 jednin, což je 100. Takže takhle bude fungovat převrácené číslo. A podíváme se, jak budeme mezi sebou dělit zlomky. Tak. Naším úkolem je vydělit zlomky 3/4 a udělat příklad 3/4 děleno 2/5. Funguje to následovně. První číslo zlomek opíšu. Potom místo dělení napíšu krát a ten druhý zlomek převrátím. Takže tady budu psát 5 polovin. Mrknu se, abych si to trošku zjednodušil, se tady nemůžu škrtat, nemůžu krátit. Když se na to podíváte, nemůžu, takže vynásobím 3x5 je 15, 4x2 je 8, což se dá zapsat smíšným číslem. Je to 1 celek a 7 osmin. Tak, druhý příklad. 5/7 děleno 10/7. První číslo, v našem případě zlomek 5/7, opíšu. Místo dělení píšu krát a druhý zlomek převrátím. To druhé číslo převrátím. Takže nahoru půjde 7, dolů půjde 10. Tak a já to tady zase zkrátím, protože se mi nechce tady počítat 5x7 a 7x10 a pak to pracně nějak krátit. Takže se na to mrkneme, jak budeme krátit. Můžu udělat tady tu 5 s tou 10, tady budu mít 1, tady budu mít 2 a 7. Tady budu mít 1, tady budu mít 1, takže výsledek bude 1/2. Tak a poslední příklad. 3/4 děleno žádná celá 75. Tady vidíte, že vlastně ještě tady mám nějaký mezikrok, že tady to dělení mi jako zůstává a je to proto, že já si ten první zlomek píšu 3/4 a desetinné číslo žádná celá 75 můžu napsat jako 75 setin. Fakticky by někdo mohl tady namítat, ale když to jde zapsat ještě jednodušeji, to můžu napsat jako 3/4. Měl by pravdu, já jsem to napsal takhle, ale fakticky by to bylo rychlejší napsat tady 3/4. Takže teď tady ten zlomek opíšu, tady to číslo převrátím, tady krásně je vidět, teda doufám, že to je krásně vidět, že já můžu tady opět v uvozovkách škrtat. Jo, ještě mě napadlo, já nemusím vždycky škrtat takhle, prosím vás, do kříže, jo. Já můžu klidně škrtat i čísla, které jsou jakoby pod sebou. Důležitý je, aby jedno bylo nahoře, jedno dole. To znamená, já klidně můžu, a uvidíte to tady na tom příkladu, já to tady ukážu. Já můžu klidně si říct, no 100 a číslo 75 se dá dělit 25. 100 děleno 25 je 4 a 75 děleno 25 je 3. Jo? To jsou vlastně ty 3/4, ale tady jsou převráceny. Jo? Takže tady dostávám 3/4 krát 4/3. A tady bych teď mohl, a já už to tady škrtat nebudu, ať v tom není úplný zmatek, tady bych škrtl tady ty 4, dostal bych tady 1 a tady ty 3, tak bych to tady dostal 1. No a výsledek je 1 celek. A je jasný, že 3/4 děleno 3/4 je 1 celá. Tak, mám tady poslední příklad. Když se v tom příkladu prostě na to dělení objeví smíšené číslo, je vždycky důležitý a nutný to smíšené číslo zapsat zlomkem. Takže já si tady to smíšené číslo 2 a 9 desetin napíšu zlomkem, to znamená 20 krát 2 40, 49 desetin. Děleno už psat nebudu, napíšu krát a tady ten zlomek převrátím, takže 10/7. Tak. A zase, ať si to co nejvíc jednodušíme, budeme krátit, takže 49 se 7, tady je 1, tady je 7, 20 s 10, tady můžu psat 2, tady můžu psat 1. No a výsledek by měl být 7 polovin, což je 3 a 1 polovina. Tak. Já mám tady ještě připravených úplně jako fakt jenom pár příkladků. Já třeba 1, 2 ukážu a pak to pauznem, stopnem to, nechám to
Abyste ty příklady viděli, můžete si to vyzkoušet, vypočítat a za chvilku to tam zase si pustíte a budete vidět ty výsledky. Tak. Jo, ještě předtím, abych nezapomněl, tak tady tyhle ty věci, které si myslím, že už znáte, z prvního stupně nulou se nedá dělit. To znamená, když mám třeba příklad 3/4 děleno 0, napíšu nelze. Současně můžu mít i příklad 7 lomeno nulou děleno 4. Prosím vás, tahle ta zlomková čára fakticky taky znamená dělení. To znamená, 0 se nesmí objevit nikdy ve jmenovateli. Tady ten příklad nelze vyřešit. Budu psat nelze. Nicméně budu mít i příklad 0/10 děleno 4. 0/10 je v podstatě 0, takže to máme jako příklad 0 děleno 4. To jde vypočítat. Já nulu můžu rozdělit. Když nemám nic a mám to rozdělit na 4 díly, tak každý dostane nic. Takže výsledek tohohle příkladu je 0. Jo? A už jdeme na ty příklady. Tak. Já namátku tady 2, 3 vypočítám a pak si to zkusíte sami. Takže mrkneme na to. Vyberu třeba tady ten s těmi smíšenými čísly. 5 a 1/3 děleno 5, takže smíšené číslo 5 x 3 je 15, takže to bude 16 třetin. Děleno napíšu jako krát. A mám tady 5 jednin, takže krát 1/5. 1/5. Tak. Tady se nedá nic zkrátit, takže vynásobím čitatele mezi sebou a jmenovatele mezi sebou, takže 16 15 a tohle ještě zapíšeme smíšeným číslem. 1 a 1/15. Ještě udělám jeden příklad a pak budete počítat sami a pak si to zkontrolujete. Tak, vezmu třeba tady ten. Takže 1 x 5 je 5 a 2 je 7, takže tady máme 7 pětin. A já tady si to trošku urychlím, napíšu krát. A tady budu mít 3 x 9 je 27, 28 devítin, ale já to převrátím. To znamená 3 x 9 je 27, 28 devítin, 28 devítin, ale já napíšu 9 28. Tak. Rovná se. Tady můžu tu 7 s 28 zkrátit. A vychází mi 9 20. Tak. Snad to je v pořádku. Takže teď prosím vás. Doporučuji pauznout si to. Příklady si obsat, vypočítat a pak si to pustíte dál. Jo? Aspoň vyzkoušíme hned tady u toho videa, jestli to chápete nebo ne. Takže pauza. Tak. Mrkněte na to, zase si to můžete pauznout. Já to tady nebudu mít puštěný tak dlouho, abyste si to stihli zkontrolovat, prostě si to pauznete. Já doufám, že tam nemám chybu, protože jsem to řešil taky teď. A potom, co si to pauznete, zkontrolujete, tak pak tam mám ještě takovou jednu věc, kterou bych chtěl po vás, abyste si vyzkoušeli. Budete u toho muset i trošku rýsovat a přemýšlet a pak si vyzkoušíte sestavit prostě z takových útvarů nějaký obrázky. Jo? Takže já to pošlu, budu to muset trošku zvětšit. Tak. Tangramy, prosím vás. Nevím, jestli to někdo z vás zná. Tak. Na tvrdší papír, ideální tvrdší papír, si uděláte čtverec 10 x 10 cm. Zase je dobrý si to chvilku pauznout, připravit si to, narýsovat si to, co tady vidíte. A potom do toho čtverce ještě uděláme další útvary. Já vám ukážu, jaký. Tak. My budeme potřebovat následující útvary. Vy si to z toho pak vystřínete. Takže budu potřebovat 2 velký trouhelníky. Jeden. Tady mám jeden. Tady budu mít pak druhý. Takže vy si pak vyznačíte tady ty 2 velký trouhelníky z toho čtverce a vystřínete si je. Pak budu potřebovat 2 malý trouhelníky, ty najdu tady. A tady takhle.
Potom čtverec, takový malej, ten bude zde. Potom takový prostřední, jeden velký trojúhelník. A poslední útvar, který nám tady zbyde, je rovnoběžník nějaký. V našem případě kosodélník. Tak. Takže 10x10, jeden velký čtverec. Pak si, já to tady ještě takhle dám pryč, pak si tam uděláte takový ty čárky, abyste viděli, kde co bude. A postupně si vlastně nastříháte tady tyhle díly. A já mám pak tady vedle, já to teď tady taky ještě posunu, tady to pravítko už nepotřebujeme. Až budete mít tady tohleto rozstříhaný, tak z tady těch kusů se dá postupně sestavit spoustu, já bych řekl možná stovky, možná tisíce různých obrázků. Začneme tím nejjednodušším. Vyzkoušejte si prostě z tady těch kusů sestavit tady tyhle ty zvířata. Prosím vás, ty kusy by se neměly, nebo ty obrazce by se neměly překrývat. Jenom je jakoby skládám takhle k sobě. Jo? Takhle je skládám k sobě a mělo by nám vyjít vlastně vždycky jedno zvíře ze všech těch dílů, pak další zvíře ze všech těch dílů. Tak tím já bych se už asi dneska rozloučil. Mějte se pěkně, naschle.